Opět po měsíci vítám všechny příznivce Modrýho Berouna. Mám tady dalšího vzácného hosta, kterého jsem strašně rád, že jsem získal do našeho pořadu. A to je dlouholetý kapelník Fešáků, pan Karel Poláček. Ahoj, Karle. Nazdar. Rád tě vidím. Komu by se zdálo, že točíme v nějakém netradičním prostředí, tak tahle krása všude okolo, to je dílna Karlovo, o které si pak ještě budeme taky povídat. A ten, kdo zná Karla, tak ví určitě, že předtím, než byl kapelníkem Fešáků, tak byl kapelníkem kapely Bluegrass Hoppers. No, jasně. Samozřejmě. A to byla tvoje první kapela, ve které jsi hrál? Ano, prosím, to byla první kapela, kterou jsem udělal už s Pavlem Brimerem, benžistou, že jo, a Honzou Turkem, houslistou, protože jsme se znali už předtím, před vojnou. No a když jsme se vrátili z vojny, tak jsme to takhle udělali. A tím pádem jsme šli taky na portu. A vy jste hráli tradiční bluegrass a na portě jste měli úspěchy. No, tak úspěchy, no, tak tam bylo hromadu dobrých kapel, tam nějaký začátečníky člověk vůbec jaksi nenarazil na ně. Myslím si, že to už rovnou mělo slušnou úroveň tenkrát teda. A je to sakra dávno. A jak dlouho jste hráli jako Bluegrass Hoppers? No, my jsme hráli jako Bluegrass Hoppers chvilku, protože byly potom zakázané anglické názvy, nebo museli být český. No, tak jsme nejdřív hráli jako Greenies jednou teda, na portě taky právě, na té portě, ale to, pak jsme to přejmenovali na ty Fešáky, protože to byla jako větší blbost než ty Greenies. Tak vy jste byli Fešáci ještě dřív, než k vám přišel Michal Tučný? Ano, prosím. Přesně tak to bylo. Když přišel Michal, tak už jsme byli Fešáci. A jaká byla sestava těch prvních Fešáků, to si pamatuješ? První sestava byl ten Pavel Brimer na banjo a já, že jo, my jsme bydleli spolu v jednom baráku. No a pak tam byl Honza Turek, který na vojně nebyl, protože si šikovně vzal za manželku dceru vysokého plukovníka, vysoká žarže plukovníka, takže na vojnu nemusel. No a my jo, a když jsme se sešli po té vojně, tak Pavel už měl natrénovaný banjo, i postavený ho měl, což máknul na té vojně, což je dost úžasný. No a začali jsme se věnovat tadle tomu. Jinak jsme předtím s Pavlem Brimerem hráli oba dva na kytaru, na klasickou s nylonovými strunama, a tam jsme hráli Bacha, tyhle ty záležitosti klasických, původně. A jaký vy jste měli vzory hudební? Protože většinou, když já si sem pozvu hosty, tak všichni mi řeknou Greenhorny a vy jste tak nějak začínali současně s nima, takže ty to asi nebyly. No, Greenhorny začínali dřív než my. Ty už byli hotoví, když my jsme se dávali dohromady, což byla otázka toho, že jak jsme se vrátili z té vojny, tak jsme udělali hned tu kapelu a to už Greenhorny existovali a v každém případě to byli průkopníci, to bez pochyby, to jim nikdo nemůže nějakým způsobem nepřiznat. Takže, bylo to tak. No. Takže jste taky začínali na jejich písničkách třeba? Hráli jste si jejich písničky? Taky. Jo, tak oni ty texty byly dobrý a už ty písničky, to obecenstvo je chtělo. Jo. Čili jsme měli takový jako podobný, ten repertoár byl dost podobný, protože těch fandů na to country nebo bluegrass tenkrát spíš ještě než to moderní country. To bylo později, trošičku sem došlo. No tak my jsme byli rádi, že to obecenstvo to chce a taky to dostalo. A pak mi ještě zaujalo, že v té době, kdy vznikli Fešáci, tak k vám přišel Jindra Šťáhlavský? No, Jindra Šťáhlavský právě přišel k nám, ano, bylo to tak. Dokonce, když jsme na portě hráli Laso neznámého kovboje, tak Jindra vůbec neměl kytaru a jenom stál.
Mimochodem, tenkrát nikdo nepoužil hantky. Že jo, to bylo na stojanu. No a teď nevěděl, co s rukama, jsme přitáhli kus špagátu a on zpíval a přebíral to laso, jakože, aby věděl, co s pazourama. To jsme ho ještě nenechali hrát na kytaru, že jo, ale pak jsme se mu omluvili a už hrál potom. A ten přišel ze skupiny Strangers, jestli... Ano. Mám správné informace. Ano. Ty hrál taky s těma Strangers, ano. On hrál původně sám, že jo, ale... S těma Strangers, že jo, a to byl taky zakladatel Porty, že jo, Schoswald. No. A všichni jste se, vy jste byli všechno kapely tady z Ústí a... No ano, kapela toho Schoswalda byla z Ústí a my jsme byli z Ústí taky, no. Takže jste spolupracovali, asi no, znali jste se. Znali jsme se leta letoucí. Schoswald ten hrál skvěle, nádherně zhrál na housle, naprosto perfektně, že jo. Měl absolutní sluch, ten věděl všechno. Takže jsme k němu chodili i na radu, což on ochotně jako dělal. Když jsme měli nějaký problém a teď jsme říkali, ježiš. Teď některé ty nahrávky byly, že si to musel poslouchat. Velmi pečlivě, jo. Aby člověk poznal, co tam bylo, no. Takže hodně, hodně nám pomáhal a zasloužil se o tu Portu hodně moc. A Strangers se teda rozpadli, když odešel od nich k vám Jindra, nebo... Ne. To fungovalo ty pořád pokračovali současně. Pořád a dokonce, když Jindra odešel, tak se k tím vrátil. To bylo takový trošku... Motalo se to sem tam, že jo, většinou někdo odešel, jakože už ne, že se mu nechce, pak zjistil, že to je chyba, že se mu stejskalo, no tak zase něco dělal a takhle se to patlalo celý ty roky. No a ono je to dlouho, tak se to naschromáždí ty příběhy všelijaký. A kolik přibližně, jestli si to pamatuješ, kolik členů měli Fešáci, než tam přišli kluci z Greenhornu? Nevím. Kolik nás bylo? Myslím, že 5. 5? No. No. Pak už jste byli velké orchestra, ale k tomu se ještě dostaneme. Ale opravdu to nevím. To bych se musel podívat na nějakou desku nebo něco. A to už v té době tam hrál i třeba Robert Moucha? Robert Moucha, ano. Ten hrál u nás jakoby hned ze začátku. Protože on hrál v Big Beatu, pak dělal nějakou průmyslovku, takže jako bude ta maturita, že se musí učit a tak se jim omluvil. A ta kapela, ona vzala někoho jiného, už ho nechtěli zpátky. No jenže my jsme se znali už předtím, tak on pračil s basovkou, jako takovou vzal kontrabas a hrál s náma tyhle ty věci a začal zpívat taky tím pádem, což tam toho moc neporval. A mě vždycky fascinovalo tady Ústí nad Labem, Děčín a tak jste měli velký přístup k těm nahrávkám z Ameriky. Tady jste měli nějakou zásobárnu desek? To je pravda, že ty nahrávky jsme měli, to za prvé, a za druhý jsme měli lidi, kteří nám to dokázali přeložit, ten text nebo tyhle ty věci. A hlavně to byly fandové, v podstatě z té řady těch trampů se začalo zajímat tomu country nebo hlavně teda tomu bluegrassu. No, potom se tady byli hosti holandská kapela bluegrassová, tak ta samozřejmě s náma je Ledoje Třichovic, že jo? Tam se hrál fotbal a všecko možný a měli s toho takový zážitek, že přijeli ještě jednou pro jistotu. To ještě za to táče tady byla holandská kapela? No jasně, samozřejmě. Na festivaly se sem takhle dostala? No, tak já ne, ty Holanděni to tak složitý neměli, jako my někam jet, takže takhle nějak to bylo. Hele, a když potom jste začali hrát trochu jinou muziku, nestejskalo se vám potom bluegrassu? No, my jsme ho tam furt měli, tak trochu. Trochu něco, jo. Něco ty věci, některé ty věci byly slavné hodně, takže to tam takhle bylo, no. A sledoval jsi i v ostatním? Záleželo na těch zpěvákách, že jo. Některý, třeba Michal právě od Greenhornů byl jakoby nabaženej tím bluegrassem. By se dalo asi říct a chtěl něco jako jiného. No my jsme mu samozřejmě vyhověli, proč ne. On si volil ty písničky. No tak jsme pak zahrali nějak, pokud možno, nejvěrnější. No. Záleží na tom, jestli se ti to povede nebo ne, že jo.
No, ale snažili jsme se. A sledoval jsi i jiný bluegrassový kapely v Čechách? Samozřejmě, to jsme si hodně navzájem jsme se navštěvovali všelijak a i na ty představení jsme chodili taky se dívat, ale i soukromně jsme se potkávali třeba přes víkend nebo podobně, zrovna v těch Jitřichovicích tam přijeli nebo něco. No. Tak my pro tebe máme takový malý překvapení a na dnešek jsme pár muzikantů z těch kapel pozvali. No. A jestli nám to dovolíš, tak si teď s tebou zahrajeme dvě věci od vaší kapely a jednu od Jindry Šťáhlavského. Jo, tak to budu rád. Děkuju, to bylo chytrý od tebe. Sám čert mi to dlužnej byl, že jsem na pouť vyrazil. Říkal, všechno bude tvý. Opluješ jen 7 dní. Pluj, pluj 7 dní, pluj, pluj 7 dní. Pluj, pluj 7 dní, pluj, pluj 7 dní. Jak jsem hloupě doufat mohl, že mě čeká prachu sto. Proč jsem jenom jezdil dál, kam mě ďábel posílal. Pluj, pluj 7 dní, pluj, pluj 7 dní. Pluj, pluj 7 dní, pluj, pluj 7 dní. Tak se plaví 12 jar, všeho jsem se dávno vzal. Před sebou mám 7 dní. A hrozně mě to sluší zní. Pluj, pluj 7 dní, pluj, pluj 7 dní. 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 Obzorem se ztratí, aspoň se to zdá, plání údolí, jdou, jdou, jdou. Běží mezi tratí a každej vlak je zná, vedou ho dál a vou. Vlak se nocí honí, má svůj jízdní řád, dál se zahouká, hou, hou, hou. Kolejnice zvoní a prač se nesmí spát, vedou vlak dál a vou. Pod mašinou duní, chvilku poslouchej, dál si zpívají tmou, tmou, tmou. A noční vlak se vlní, pračců není hej, vedou ho dál a vou. Až se ráno vzbudí, tak jak to má být, mají noc za sebou zlou, zlou, zlou.
Hradní Rosa studí a Praž se musí pít. Vedou vlak Dálavou, vedou vlak Dálavou. Že jí má rád tu souze, ať je král, anebo tulák je. A když je stár, vrací se rád do země tý, kde býval mlád. Už mnoho let se toulám sám, hezkej far křížku na hřbetě mám. Zbývá mi dů už nemnoho, snad nespatří svý Ohio. Nebrasku znám i Nevadu, moc hezkých dů prožil jsem v utahu. Pěkně se blejská v Ontario, ale to není mý Ohio. Když naposled jsem doma byl, váček na tabák hlínou jsem naplnil. A teď ať jsem třeba v Idaho, na dohmat mám svý Ohio. Až naposled mě povezl a pastor náš o mě začne lhát. Tam někde kůň můj bude stát, teď řeknu vám, co udělat. Tam někde u sedla najdete tu trochu hlíny, co už léta vozím sebou. A až potom lidi začnou simulovat truchlení, tak ji vysypte tam dolů. Pak běžte zapít harda svýho, mě bude hřát mý Ohio. Tak jak vidíte, i v takových bojových podmínkách, jaký tady u Karla máme, se dá i zahrát. Dá se to udělat úplně skvěle, když chceme. Je to pravda, ale zase bojové podmínky vypadají jinak trošku. Tak jak se ti hraje s klukama, Karle? A dobře se mi s nima hraje, protože to umějí. A nejlepší je, když hraješ s někým, kdo je ještě lepší než ty. To je jistější, víš? Nestává se žádný velký neštěstí. No ale to u takovýhle osobnosti jako si ty je problém. Ale jo, no to jo, to je problém, to máš pravdu. No. Hele, a já se teda vrátím k vám, k vaší kapele. No. Když jste se dozvěděli, že k vám chtějí jít kluci z Greenhornu, mm-hmm. To těch prvé přišlo víc, to byl Tomáš Linka, Michal Tučný, Petr Novotný a celá technika, prej jsem slyšel od Linky. Ano. A to bylo, to asi nešlo nepřijmout tuhle tu nabídku, nebo to vymyslel Novotný asi, ne? Nemyslím, oni totiž už od těch Greenhornů byli odešlí už, jo, a právě měli samozřejmě plno všelijakých kamarádů, machrů na ty kytary nebo nástroje, to bez pochyby, ale měli problémy se sejít, že jo, takže začali zkoušeli a ten chyběl, tam ten chyběl a podobně, že jo. A Petr Novotný
říkal, kluci, tak to takhle nejde, to jako bychom mohli trénovat celý rok, nebo co, že? No, tak nějakým se, jak se přesně dohodli, to nevím, ale ten zvukař jejich právě v tom měl nějaký nápad, no prostě se stavili, jeli ze kšeftu a stavili se v Ústí na náš kšeft se podívat, protože hráli dřív, teda odpoledne někde na nějaký té zahradě, nebo víš, jak to tam v těch Litoměřicích tam bývá. Jo. No, tak se přišli podívat a rovnou nám to jako navrhli a my jsme řekli, jo, jasně, potěčejí na naší straně, že jo, bylo. Takže to nebyl žádný problém odejít od bluegrassu k tomu, co dělali jste pak s Fešákama, s Michalem? Ne, no on... No ty jsi říkal, furt jste si ten bluegrass tak trošku nechali, ale... No jo, to třeba ty instrumentálky nějaký, nebo i jiný věci, který třeba zpíval Pavel Brimerů, že jo, nebo takhle, ale prostě měl to ten Míša, chtěl tohle, no tak my jsme tam byli o to, aby jsme to zahráli, že jo. Akorát mu jako ho mrzelo, že tam nejsou bicí, no. Což vydržel těch 6 let, že jo, a pak už si pořídil svoje vlastní, teda svoji kapelu a bicí teda. Ale vy jste byli prvé v hodně velký cirkus, vy jste objížděli celou republiku se salonama a já jsem na vás chodil v Plzni každý měsíc, takže vy jste asi hráli v každém velkém městě každý měsíc. No, zpočátku jsme hráli v těch městech, které ty salony měli ty salony, nebylo to normální představení, jmenovalo se to salon. A ty salony byly pravidelné a navazovaly na sebe. Lidi si tam napsali, nechali lístečky, Petr Novotný, tak od dřívejška tady mám lísteček, to a to chcete vidět, dobře, Víšo, pojď sem, tady zaspívej pánovi, že, podepsaný, nebo něco takového. Tím se to navazovalo to na sebe. A to byly ale jenom ty salony. A normální představení byly normální, že jsme tam zahráli jednou za rok nebo podobně. No jenže ty salony se začaly, jako jich bylo víc těch saloních měst, takhle bych to řekl dobře. Saloních měst bylo víc, no a tak se tím pádem muselo přidat na těch dnech, kdy se hrálo. Že? Takže my jsme hráli 20 dní měsíci. No když se to někdy natáhlo, tak se to natáhlo, že jo, no. A týden jsme měli volno, aby jsme se z toho zpamatovali. Takže svoji práci už jste žádnou neměli, všichni jste se naplno věnovali muzice. No to určitě to nešlo jinak už, že jo. Jsme taky byli v Ostrava, že jo, Karviná, Ostrava, tam třeba jsme byli 14 dní, jsme tam bydleli a hráli jsme každý den. No. Jo, a mimochodem tam bylo zajímavé to, že ty horníci, když měli nějakou slavnost, tak pili ze skla. I když se to házelo na zem a nějakou střepy tam zůstaly nebo něco umlem, ale nikdy nepili z klímků a z takových toho. Takže jste chodili ve střepe. Takže se nám tam u nich líbilo. U havířů. A jak to bylo u vás v kapele s alkoholem? Pilo se na pódiu nebo nepilo? No, tak... Nesmělo se to nějak přehnat nebo něco, že ale neměli jsme, prohibici jako takovou jsme neměli vůbec. No. Ale slyšel jsem, že Novotný byl hodně přísnej, no to byl. Když někdo nepřišel třeba na zkoušku byl, nebo přišel pozdě. No to se stát nemohlo. Jo, když přišel pozdě, to se jako platili pokuty a tak dále, to je pravda, to Petr takhle měl, ale ono to je poučný, zvykneš si na to a dáváš pozor, no. Aby ten kázeň tam musí být, pokud možno v té kapele, tak tam musí být, jak nejlíp to jde. To je na jednu stranu, to dalo by se říct, že i taková řehole, že jo, to všecko jde stranou. Kapela vyhrává, no. A teď mi prozraď, ty jsi byl kapelníkem asi 20 let, nebo tak nějak. A co tě přimělo k tomu, odejít z funkce kapelníka Fešáku? No, taková nějaká trochu taky už jako ta únava nebo něco, dejme tomu, by se dalo říct, ale ne, tam to bylo spíš tím, že Petr Novotný dostal jako takový nabídky, který se neodříkají, nebo občas je dostával tu a tam, je dostal a on to jako odmít zdvořile, až přišla
televizní záležitost. No a já jsem věděl, že ten Petr, že ten Petr teda jako odejde, no, což jsem mu samozřejmě přál, no a že pak se to bude muset nějak udělat, ale bude to obtížný, že jo. No, naštěstí tam přišel ten Tonda Kny, který opravdu dokonale udělal tu, to tak, že ne, to bylo plynulý, jak si Petr Novotný pak už tam nebyl. Petr tam byl díl než já teda, no. Ale tak za mě, že to, no, prostě jsem skončil, no, a oni jeli dál a jeli dobře. Ale díky teda tomu Tondovi. A oni stále jedou dál, ale už tam asi není skoro nikdo z těch zakládajících fešáků. No to jo, to není, protože umřeli. Jo, a ty si s nima někdy ještě chodíš zahrát nebo nechodíš? Jo, hraju. To, ten Tonda právě dělá ty vánoční salony velký, že jo, z takový vděčnosti k tomu publiku v těch městech, kam se jezdí, nebo jezdilo. Takže ten trvá třeba skoro 3 hodiny a tak dále, že jo. Je tam plno hostů všelijakých. No já tam dělám taky toho hosta. Jako pravidelně na ty Vánoce, no. A jestli si dobře vzpomínám, když od vás odcházel Michal Tučný, tak to bylo zrovna v době, kdy jste měli domluvenou Ameriku. Vy jste byli s fešákama hrát v Americe? Jo, no ano, to bylo takové, přesně se to sešlo a ten Míša jako říkal, že nepojede, že radši se věnuje ty prázdniny, že jo, vlastně. To bylo, jak když děti mají prázdniny, tak v té době, že radši postaví tu kapelu a nadřou ten program, aby mohli začít jezdit, jo, což se skutečně stalo. To už jste věděli teda, tím pádem, že bude odcházet. Tím pádem, jo, no jistě on nám to říkal, řekl prostě na férovku. To nebylo, že se to tutlalo nebo něco. No, no a postavil si tu kapelu, jel do té moderny, že jo, co měl rád. No a byl slavný hodně, furt pryč. Asi udělal dobře. No. Hele, a v Americe jste hráli pro krajany, anebo jste tam hráli i normálně pro Američany? Většinou jsme hráli pro ty krajany, takže taky to bylo trochu, jako že jsme se museli naučit lidovky všelijaký a podobně. To je jedna věc. Ale pro Američany jsme hráli jenom na festivalu a pak tu a ta v nějaký countryový hospodě. Jo, v nějakém městě třeba, který nebyl vyloženě kovbojský, velikánský město Chicago třeba, jo, tak tam jsme hráli jak pro ty krajiny, kterých tam je taky strašná spousta, tak i pro takový ty fandy do toho bluegrassu a tak podobně, s nějakou kapelou, která nás pozvala. My sami ne, že jo, kdo by taky do nás přišel, když u nás v životě neslyšel. A jezdili jste i do jiných zemí než do Ameriky? Ale jo, taky trochu, no. V Polsku třeba jsme dělali hodně a tak podobně, ale ta Amerika byla nejdál, no, takže tím. Jo, a taky jsme tam viděli hodně lidí, o kterých jsme se navzájem jako prostě bavili. Ne, to je špatně, že jsme se o nich bavili, ale byly to naše ikony. Když jsme my začínali s tím country nebo bluegrassem. A na západ jste jezdili, no, nebo nejezdili? Tam byli. Za to dáče. Za mě ne. Za mě ne. Byli v tom Polsku jsme byli hodně, v Rumunsku jsme byli a tak. No, no potom se to už uvolnilo trochu, že jo, takže ty kluci jezdili pak na západ taky, ale to už jsem tam já nebyl. Já se na ten západ tam trochu svalně, protože dneska si s náma měl přijet zahrát i můj kamarád a tvůj taky, Péťa Brindáč. No. A než budeme hrát další věci, tak tě mám od něj pozdravovat. A že máš pozdravovat všechny lidi z Espirito Santo. Říká tě to něco? Espirito Santo, ano. Ano, říká mi to. No právě, tak tam odsaď se známe, ale to už je strašně dávno. To nám bylo 20 nebo tak nějak. Asi v této době. No tak my jsme měli z něj velkou radost a vážili jsme si ho za to hraní a tak dále, že jak to skvěle dělala. Čili v té době jsme se stýkali, my jsme občas zajeli do Prahy, jo, nebo obráceně zase do těch Jetřichovic přijeli oni a tak podobně, takže jsme se stýkali hodně. No, zrovna tak jako s KTO třeba. Jo. Takže
Mě mrzí, že tu dneska Péťa s náma nemůže bejt a Péťo, tyhle ty tři věci, které dáme, jsou pro tebe. Ano. Pozdravuj ho. Teda oba ho můžeme pozdravit. Tady ho pozdrav. Tam ho pozdravíme. Takhle to je. Já línou ženu mám, ta jen spí a jí a všechno nejlíp ví, když něco namítá. Prej máš moc řečí, udělej to sám. Není snej tu, nejste mě chlapa, není kafe, není kde zpěla celý den. Prej máš moc řečí, nejsem ten oven. Na všem leží prach, ona hraje šach. A nádobí je zas plný dřes a díky jsou v záclonách. Ponožky mám děravý a má žena ví, že mám ji tak akorát. Prej máš moc řečí a nemáš mě rád. Chtěl bych začít cvičit gymnastiku, chtěl bych dělat balet solový, tělo cvičny denně leštit kliku, nebo vyhrát turnaj šachový. Bůček, ovar, sádlo, náky, párky, svíčková či husí paštika, čokoláda, dorty, buchty, škvarky. Tohle to mě už nic neříká. Já sám už tajně cvičím roky, za chvíli to na mě bude znát. Zatím sice mám jen štíhlé boky, švédská bedna je můj kamarád. Řekli mi, když plaveš, stoupne voda, není země ani akrobat, na nářadí vzniká velká škoda, přesto všechno mám sport strašně rád. Já sám už tajně cvičím roky, za chvíli to na mě bude znát, zatím sice mám jen štíhlé boky, švédská bedna je můj kamarád. Zatím sice mám jen štíhlé boky, švédská bedna je můj kamarád. Zatratí v dlouhých letních hodinách, vše se v dobré obrátí, já se vrátím před tvůj práh. Nikdy nevěř vteřinám, ty nám jenom překáží, je tu lék a já ho znám. Sundej z hodin závaží.
pak se času budem smát někde stranou od lidí. Naše tvůrky raní rosou, ať nám všichni závidí. Odjezd můj jen blíž a blíž, vlak už čeká v nádraží. Já chci zůstat, ty to víš, sundej z hodin závaží. Časům budem smát někde stranou od lidí. Naše toulky raní rosou, ať nám všichni závidí. Odjezd můj jen blíž a blíž, vlak už houká v nádraží. Já chci zůstat, ty to víš, sundej z hodin závaží. Já chci zůstat, ty to víš, sundej z hodin závaží. Teď jsme zavzpomínali na Michala Tučného, jeho třema písničkama. Jaký bylo spolupracovat s Michalem? To bylo asi super. No, samozřejmě, že to zaprvé to uměl. No a jinak vůbec to byl fajn klub, co k tomu můžu říkat. Bylo to velká rána teda, když odešel, že jo. A to je v podstatě vždycky, no. S tím nic neuděláme. A když jste byli pořád na cestách, měli jste nějakou ponorku občas, anebo jste si užili tolik legrace, že to tam bylo dobrý? Nemyslím si, že by tam byla ta ponorka, jak říkáš, ale tam byly nějaký problémy, že jo, a většinou to bylo tak, že prosím tě, buď tak hodnej, vyprdí se na mě, a dej mi chvíli pokoj a tak dále. A jo, a co jsi to chtěl? Aha, tak tady to máš. Asi tak to bylo. A ty už jsi říkal, že potom, když odešel Michal a všechno to bylo jinak, tak ty jsi potom taky odešel. A čemu jsi se začal věnovat, když jsi odešel od Fešáku? Já jsem se nezačal věnovat ničemu, mimo to, že jsem obnovil takovou tu zmládí, že jsem se naučil dělat do té kůže, že do těch věcí, což od táty svýho. No a tady jsem se tak rozlížel a snažil jsem se odpočívat, nebo já nevím, to snad je nejrozumější slovo, odpočívat a tak dále, aby mi to nějak líp, aby mi se nezastavil svět nebo něco takového. No. A to by bylo kolik let, když jsi přestal dělat kapelníka? Ježíš Maria, člověče. No, jestli už jsi měl nějaký matematický schopnosti. Ne, jestli už jsi měl čas na penzi nebo neměl. Neměl ještě, ne. Penzi, to jsi měl ještě daleko do penze. Na penzi určitě ne. To víš, že ne. No a to právě já jsem měl živnost, že jo, čili jsem v té době. Takže to je ta práce do té kůže, o které jsme taky mluvili, no. A v muzice jsi se aspoň trochu věnoval pořád, nebo jsi se na ní vykašlal úplně? Ne, taky věnoval, ku příkladu jsem hrál s Bárama, že jo, s kapelou Dívčí. No, tak různě takhle jsme to všelijak dělali. Riding Hoppers, ku příkladu, potom z toho vzniklo, teda když ty holky se osamostatnili. No, tak jako nepřestal jsem hrát, tak zkraťme to. A lidi, kteří na nás teď koukají, tak samozřejmě viděli, že tady s náma hraje na banjo i Vláďa Ptáček. A no, když jsme se měli, tak co? Vláďa říkal, že ty si spolu zakládal nějaký sraz od kytar, od Martenek. Ano,
To jsme udělali takový spolek. My jsme ho teda, dejme tomu, se zúčastnili a udělali, to je správně, ale vynalez to Ruda Domanský z Neratovic. To je za velkou jako silou a zřejmě taky umění, musíme říct, že to uměl, sjednotil ty lidi. Jednou za rok jsme se tam sešli, popovídali jsme si navzájem vůbec, co kde dodělá, kde hraje a tak dále. A hlavně teda o těch kytarách, jo, to bylo nekonečné povídání. Tam, když tam přišel někdo, kdo jenom přišel na návštěvu a nevěděl, o čem to je, tak jenom nevěřil se v očima, utek za chvíli. A to máte pravidelně? To pořád děláte každý nějaký rok. Srazy? No teď právě, když máme tenhle ten vlastně smutek, že jo, z toho všeho, tak zatím jsme neudělali nic, ale popovídali jsme si o tom a řekli jsme si, že budeme pokračovat, no. Já teď trošku odskočím od Martenek. Já samozřejmě mám taky Martenku, ale k tomu mám ještě jednu kytaru a říkali mi lidi, že je to údajně kytara, kterou si do Čech dovez ty. Já jsem tě ji přivez ukázat, abych se dozvěděl, jestli je to pravda, jo, nebo není. A to já vůbec nebudu vědět. Aby ji nerozbil. Člověče, to nebudu vědět. Nevíš? Ne. Údajně ji od tebe koupil Pavel Hora z Copu. A pak se různýma oklikama dostala no, až ke mně. Možná, že jsem ji třeba na jeho přání nebo tak nějak koupil a dovez. To je možný, protože já jsem v tom Německu byl poměrně často. Právě zase teda, že se vracím k tomu souprací s tou kůží. Jo, ty jsi jezdil do Německa pracovat. To je možný, že to je tam odsaď jako tím pádem přivedený, protože takový kytary u nás tady nebyly. Tahle by musela být někdy dřív, to už bylo, ta už je tu hodně dlouho. No já mluvím o hodně dlouho. Jo? No, když ježišmarja, jak já dlouho nehraju, ty umíš počítat. Ale tohle bylo, a já neumím tohle dělit. Bylo ještě dřív. To ne, co myslíš, že bylo dřív? Dřív ta kytara. Hele, mě by to mohl říct Vláďa Ptáček, ale ten je někde za rohem. Vládíku, kdy mohl mít horistu? Podle mě to bylo 86. 7. Jí měl Hora. 87. Je to možný? To určitě před 87. Jo? No. No tak je to v pohodě. Tak. Protože já jsem do toho Německa jezdil, ještě jsem musel mít, jak se to jmenuje? Doložku? No, ještě jinak. Pas? No pas určitě, ale jak to razítko, jakože tam můžeš. Vízum? Jo, tohle, ještě když jsme s Němcem měli vízum. Jo. Jo, takže to možný je. Tak mám možná opravdu kytaru, kterou si sem dovez ty, hele, budu to klukům věřit. Ale jo, tak on je všecko tak dávno. A když se vrátím k té tvojí kůži, no, z který vyrábíš, no, tak to všechno vzniká v téhle dílně. Ano, prosím. A ty vyrábíš, ty se čemu hlavně věnuješ? Popruhy na kytaru jsem tu viděl? No tak jo, tak většinou... Když teď už taky to bývá trošičku jinak, to upínání na té kytaře. Že dřív se to upínalo až na tu hlavu, takže se vypotřebovalo to. Tak jo, na ty kytary, na benža, tyhle normální nebo občas nějaký střelci, který to mají rádi, třeba tu kovbojskou éru, tak něco potřebují. Takový ty třásně děláš a tak. Jo, tak taky, no. No tak to je spíš taková krejčovina, to někdo musí umět ušít. Třeba z té jelenice ty vesty a takový. To do toho se moc nehrnu. Ty spíš takový to tepání do té kůže. Jenom do toho tyhle ty věci, no. A ještě jezdíš na festivaly se podívat? Zúčastňuješ se takovýhle akcí? Ale to víš, jo. Na festivaly jezdím... Tak člověk zaprvé se tam potkává se starýma známýma, což je dobře a je to hezký a milý, ale hlavně
s těma mladýma, který by normálně o nich nevěděl. Jo. Poznáš nový lidi. No, tak kdo to třeba v tom pokračuje, nebo je dobrý, že jo, je mnohem mladší a tak dále, hraje skvěle, čili to takový potěšující, takový balzám na duši. To je, když tam sedíš a nemusíš dělat nic, a jenom koukat. A když bys poslouchat. A když bysme tě s někým třeba chtěli pozvat do Berouna, je možný tě pozvat s nějakou kapelou? Počkej, já tam přijedu s kapelou. Aby jsi si přijel zahrát s někým, je možný tě takhle? Jo, čili ta kapela pozve mě? Nebo jak? No, jak tě to říct, jestli máš nějakou kapelu, s no, kterou nemám hraješ? Ale nemám žádnou nemáš kapelu. Nemáš nic. Tak mám kapely kamarádský nebo něco takového, ale ty mají svůj vlastní repertoár a ten nijak nepodléhá mýmu, já nevím, vkusu nebo tak. Prostě každý si hraje, co má rád. Takže bychom já třeba se jenom dívám, no, jestli to hraje dobře. Tak bychom museli dát třeba dohromady kapelu, jako máme tady dneska, třeba a pozvat si Karla Poláčka. A Karel by rád přijel si zahrát. Ale tak zahrát ne, nejradši poslechnout. Jo, poslechnout. No, tak to pak. To je, můžu kdykoliv. To pak zase ale pro ty lidi není tak zajímavý. Ale je. Je, zajímavá je ta kapela, ne já. Já myslím, že bychom tam měli třeba další legendu, víš? Že bychom pozvali Peťu Brindače s tebou a ještě s někým, co? No, tak to samozřejmě, že bych měl radost, kdybych je viděl. To dá rozum. Ale to my něco ještě vymyslíme. No, tak jo. A jaký máš plány teď do budoucna? Žádný nemám plány. Ty už nic neplánuješ. My nemůžeme mít žádný plány, my starý už. Jaký starý? No, jak říká Jágr, věk je jenom číslo. No. Hele, kůže je pořád dost. Takže máš asi největší plány s tou kůží, ne, pracovat? Tak já, co pa to, jako s ní pracovat budu určitě. Ale problém je v tom, že to základnictvo se změnilo, že jo. A zase jsme u toho smutného, že jo, tak to nerozpatlávej zbytečně prostě. No, to máš to samé jako s obecenstvem. Ty mladí už tolik tý kůže nechtějí. No, to víš, že ne. Mají jiný hmoty všelijaký taky, no. Hele, kdyby na nás teď koukali nějaký mladí, tak jim dáme další tři písničky, aby viděli, o co přichází. My teda dneska tady máme hodně těžký točení, protože Karel tu svoji dílnu má na takovém místě, kde bydlí hodně takových těch nechvalně proslulejch ústečáků, a oni nás tady rozdruší. Kdybyste tam občas něco zaslechli, klepání na dveře nebo tak, tak jsou to Karlovo spoluobčané a nezlobte se na ně. No, když myslíš. Jdem hrát. Kdo se dívá na startovní list, moje jméno nebude tam číst. Tolikrát jsem viděl starty cíl, teď nesmím ani projít vážnicí. Šéfe, tak pust mě zpátky ke koním. Šéfe, už jiného nic neumím. Dej mi ještě naposledy šanci, přestal jsem pít, zas mám v rukou cit. Tak nech mě na start tuhle trať mám dávno projetou a znova jsem začal s dietou. Proč se musím trápit před stájí, kde jiný mého koně sedlají? Šéfe, tak pust mě zpátky ke koním. Šéfe,
šéfe, už jiného nic neumí. Dej mi ještě naposledy šanci, přestal jsem pít, zas mám v rukou cit. Tak nech mě na sardí. Když se démon zabil na proutí, říkali mi, svět se nezhroutí. Ale já ten pocit nemohl snést, že jsem ho měl tenkrát jinak vést. Šéfe, tak pust mě zpátky ke koní. Šéfe, už jiného nic neumí. Dej mi ještě naposledy šanci, přestal jsem pít, zas mám v rukou cit. Tak nech mě na stardý. Koleje rezaví, letní žár roztaví. Tady čas zapomněl nádraží. Poslední stanice, dál už nic. Na peron vstupuje mráz a hic. Výpravčí vzpomíná, jak přijela drezína. Na peron vstupuje mráz a hic. Věstí dávno už nevěští, nejsou tu zpoždění k neštěstí. Pekař usnul za stolem, tramle voní karbolem, nejsou tu zpoždění k neštěstí. Poslední stanice, dál už nic. Na peron vstupuje mráz a hic. Proč by sem někdo jel, tady vítr trávu sel. Nejsou tu zpoždění k neštěstí.
Tak Karle, my ti musíme poděkovat, ano, že jsi přijal pozvání. To je od vás hezký. Že jsme k tobě mohli přijet, ano, takhle bych to řekl. Máš to tady na dílně krásný. Já jsem krásný. Vás rád viděl. Já jsem viděl rád vaše rostomlý čumáčky. Nám se tu s tebou taky hodně líbilo. No. Hele, než se rozloučíme, tak já bych ti chtěl hlavně popřát, aby ještě dlouho tě šlo pěkně dělat z té kůže. A no. Aby jsi si s náma někdy přijel zahrát do toho Berouna, hele. My to zkusíme nějak vymyslet. A ne, že bys byl divák, ale že bys si tam i vlez, víš, a zahrál si něco. No, zkusit se to může. Zkusit se to nejhorším může. Se vymluvím na něco. Tak a já musím taky hlavně divákům říct, komu všemu vděčíme za to, že tyhle ty akce můžeme dělat. A řeknu všechny sponzory. Hlavně je to město Beroun, Středočeský kraj, pivovar Berounský medvěd, firma Štrabak, Optika Klasik, Chalupa GGS a mediální partner je samozřejmě Country Radio. A Karle, s tebou se rozloučíme, dáme na posled nějaký poslední tři věci a těšíme se někdy na shledanou. Ano, já se taky těším na shledanou a loučí se se všema, s váma všema. Ahoj. No tak vidíš, už je ráno, pozdrav a jdi, milý Svído. Teď si myslím, že řekl všechno, co jsi mi chtěl. Pořád stojíš před tou bránou, na co čekáš, milý Svído. Mám tam dolů něco hodit, abys šel. Pořád spolu tolik roků zapomenem, milý Svído. Časou bláznu už je dávno, dávno pryč. Ten čas toule tichých kroků, vzpomínáš si, milý Svído, jak jsme jednou někde našli křivý klíč. K tomu klíči ještě zámek, šli jsme hledat, milý Svído, nějaký vchod, který skrývá tajemství. I dnes nemám klidný spánek, já ho najdu, milý Svído, najdu dveře, které vedou do dětství. Ty jsi měl štěstí, já měl úspěch, hodně přátel, milý Svído, z kterých jenom ty jsi mohl překročit náš práh. Až pak najednou jsi měl naspěch, kam jsi odjel, milý Svído, když jsem začal kazit všechno, nač jsem sám. Ti vůbec ničem, proč se zvrátil, milý Svído, zpívat naší starou píseň jako dřív. Chceš mě dojmout naším klíčem, už je pozdě, milý Svído, ten klíč ti už totiž dávno nepatří. Mlátíš do zdi na čtyři rány, proč ty scény, milý Svído, ty jsi mě odkop jako obehraný míč. Teď se spohnu od té brány, odcházíš už, milý Svído, zvedi kámen, pod něj polož křivý klíč. Každý večer na nároží stával, měl šedý vlas a bledou tvář. Písně svoje na kytaru hrával, nad hlavou neonů zář. Dav lidí ulicí pospíchal, někdo se zastavil a jiný šel dál. Všem lidem zpíval píseň svou, starý muž s kytarou. Když kytara zpívá tmavou nocí, není vždycky rozumět.
tahle však mluvila lidskou řečí a měla o čem vyprávět. Dunění vlaku a klapot kol, lidské štěstí a lidský bol. Všem lidem zpíval píseň svou, starý muž s kytarou. Ten stařík ve svých písních skrýval vše, oč stojí za to snít. Postým lidem prostou řečí zpíval o snech, co zojí za to snít. Modravé řeky a síny skou a louky plné kopretin. Všem lidem zpíval píseň svou, starý muž s kytarou. Chtěl bych zpívat stejnou řečí prostou o všem, o čem zpíval on. Stejné květy na všech loukách rostou, stejný je mé kytary tón. Starý muž dávno dospíval a já stojím na místě, kde on kdysi stál. Chtěl bych zpívat, jako zpíval on, starý muž s kytarou.